Zdravím vás u nového videa z našeho ČechGP šampionátu, ve kterém se tentokrát můžeme těšit na velkou cenu ve španělském Aragonu. V kvalifikaci, která byla nesmírně vyrovnaná a zajímavá, si nakonec nejlépe vedl Loisík, který opravdu za minutu 12 získal své první pole position v této sezóně a dokonce si myslím, zda to není první pole position Loisíka od té doby, co v tomto šampionátu závodí. Jeho čas činil minutu 58 vteřin a 117 tisícin. Na druhé pozici skončil v kvalifikaci jeho týmový kolega z týmu Aspara Martinéze, tedy Mark Tom, který na Loisíka ztratil pouhých 65 tisícin a stejný čas jako Mark Tom zajel i Miras, ale jelikož Mark Tom ten čas zajel déle než právě zmiňovaný Miras, tak proto je na pozici druhé a na Mirase tedy zbyla pozice třetí, ačkoliv má stejný čas jako Mark Tom. Oba dva ztrácejí na prvního Loisíka 65 tisícin, takže vyrovnanost opravdu fantastická. Řada druhá bude ve složení Jarda, Fanánek a Pavermíla, v řadě třetí bude na sedmé pozici Mára, na osmém místě se postaví Laco a devátý bude Clearfight a na desáté pozici by měl do závodu ještě také odstartovat Šandík, který se kvalifikace nezúčastnil, ale na závod už by měl být připravený. Takže takovýmto způsobem dopadla kvalifikace a za malý okamžik se můžeme těšit na samotný závod. Na trati, která měří 5 km a 78 metrů, je již všechno zahájeno a závod právě začíná. Tak fantastickým způsobem se ze třetího místa odlepil Miras, který vypadá, to vypadá, do první zatáčky bude sklápět svoji Hondu na pozici první. To se nakonec možná tak nestalo, protože tam skvěle také zapracoval Mark Tom. Pojďme se na to všechno podívat z té kamery, která je umístěna na helikoptéře. Miras je teďka v zatáčce číslo 3, která nese název legendárního španělského závodníka Carlose Checi, a Miras stále první pozici drží, i když Mark Tom z týmu Aspara Martinéze na motocyklu GasGas na něho velmi nepříjemně doráží. Teďka jedou, dá se říci, bok po boku. Pojďme se na to všechno už podívat z té televizní kamery, ať to máme všechno lépe vidět. Mark Tom je opravdu velmi těsně nalepený za Hondou z týmu Leopard. Tady to máme teďka pěkně zobrazeno. Závodníci se nacházeli v takovém esíčku, které je velmi speciální na tomto okruhu. No ale pozor, tady máme kontakt mezi Mirasem a Mark Tomem a podívejme se, co se tady všechno stalo. No tak tohle je obrovitánský pád, ve kterém je mnoho závodníků. Tady máme Pavermílu, který se tomu všemu vyhl. Tady můžeme vidět, že Pavermíla má dneska nějaký nepatrný technický problém, protože jede klasicky ve svém týmu, tedy v týmu Akiho Aja na motocyklu KTM, ale kombinézu má z nějakého neznámého důvodu v barvách Husqvarny, což je tedy, musím říci, docela zajímavé, ale budeme si na to muset zvyknout, je to nějaká technická chyba, jak se zatím zdá. Fanánek se dostal těmito pády na pozici třetí, takže to je pro tohoto závodníka, který si v tom minulém závodě ve Velké Británii na okruhu v Silverstoneu zajel své dosavadní maximum v této sezóně. Bylo z toho druhé místo pro tohoto závodníka s číslem 78 na motocyklu Honda v týmu Paula Simoncelliho, takže Fanánek určitě tento výsledek bral všemi deseti, o tom není žádná debata. Za ním se na pozici čtvrté nyní velmi dobře prezentuje Clearfight a také Mára, který tam na něho velmi nepříjemně doráží, ale Clearfight je zatím v tomto minisouboji úspěšnější. Pojďme se podívat na tu další skupinu, ve které jede velmi silná trojce. Tady máme Mark Toma, který to tam všechno na tom začátku nechtěně rozčesal, protože se dostal do kontaktu s Mirasem a poté spadl a ta motorka zůstala v ideální stopě. Přelétl přes ní nejdříve Jarda a přes Jardu se poté odporoučilo dalších několik závodníků, včetně nejspíše i Laca se Šandíkem, kteří jsou v plném závěru v tuto chvíli. No ale tady je nádherný souboj mezi bratrským tandemem. Mark Tom a Loisík si tady vyměnili několikrát pozice a Mark Tom teďka velmi tvrdě zaútočil na svého staršího bratra. Tohle nevěstí nic dobrého. Jak se takhle závodníci na trati předjíždí, tak to může samozřejmě být velmi nepříjemné z toho důvodu, že může dojít k nějakému kontaktu a poté může dojít samozřejmě i k samotné havárii, což by bylo samozřejmě pro tyto závodníky už velmi špatné, protože už nyní mají po tom jednom pádu docela velikánskou ztrátu na ty ostatní jezdce.
ale také spadl Fanánek, věnoval jsem se souboji Mark Toma a Lojzíka, ale Fanánek se bohužel pro něho ze třetí pozice propadl rázem až na místo 8. Pojďme se na něho podívat, ten je zde, za Fanánkem tam jede poté ještě na 9. pozici Laco, slovenský závodník na motocyklu Husqvarna v týmu Petera Etla a Maxe Biaggiho s číslem 83, tady máme Laca, no a celé startovní pole uzavírá týmový kolega Power Mealy Šandík, který jede v týmu Akiho Aya s číslem 97. Pojďme ale zpátky na čelo. Tady máme ještě tu skupinu, ve které jede Lojzík a Jarda, to také bude samozřejmě velmi zajímavé. No ale tady už je Miras, který zatím jede opravdu velmi solidní závod, také se dokázal vyhnout těm všem karambolům, které tam na začátku závodu byly. No a v tuto chvíli to je samozřejmě pro Mirase více než příjemné, protože má náskok 2 vteřiny 5 desetin, no a bude se to navyšovat, protože Power Meala, který byl druhý a v tuto chvíli dokonce drží nejrychlejší kolo celého závodu, spadl. No a tady to tedy bylo velmi divoké od Power Meala, který moc rychle zatáhl za plyn, postavila se mu ta KTMka na zadní kolo a poté z toho vystoupil, takže Power Meala teďka tady trošičku rode stylem zamíchal kartami a propadává se až na pozici 7. Navíc je atakovaný Fanánkem, takže klidně za chvíli může být i 8. A to je samozřejmě pro Power Mealu velikánská škoda, protože ten závod měl rozjetý velmi dobře. No ale všeho zase využívá Clearfight, pojďme za ním, protože tento závodník ze Šumperka je na pozici 2., což je samozřejmě pro něj vynikající umístění. Už jsem to říkal minule při velké ceně Anglie na okruhu v Silverstoneu. Clearfight tam také jel velmi dobře, pohyboval se na těch pódiových umístěních, no ale poté nakonec z toho bylo místo 5., což samozřejmě pro tohoto závodníka z týmu RVho Poncharella bylo také solidní, ale Clearfight opravdu takovou svojí stabilní jízdou dokáže jet velmi dobře, dokáže se vyhnout těm chybám a pádům, což je velmi důležité, no a v tuto chvíli ho můžeme opět vidět na pódiové příčce, ale už se propadl na místo 3., protože se před něho dostal Mark Tom, který se tak velmi rychle posouvá nahoru, no a v tuto chvíli je už na velmi solidní 2. pozici. No a teďka jsem Clearfighta trošičku přechválil, no a tento závodník na motocyklu KTM s číslem 88 zahodil svůj motocykl a propadává se tím pádem až na místo 7. Pojďme ale do té skupiny, ve které je i Jarda, to je skupinka o 2., 3. a 4. místo. Jedou tam oba dva závodníci z týmu Aspara Martinéze na motocyklech GasGas, tedy Mark Tom společně s Lojzíkem, a všechno to tam poté ještě kontroluje závodník na motocyklu Honda z týmu Snipers, tedy Jarda. Má Lojzíka v tuto chvíli před sebou o nějakých 6 desetin. Mark Tom v tuto chvíli zajel nejrychlejší kolo celého závodu. Svítí tam u něho ta červená čárka, která nám tento údaj signalizuje, takže pro Mark Toma opravdu vynikající zatím tempo, které na tomto okruhu ve španělském Aragonu předvádí, ale bude to mít velmi těžké, protože ta ztráta na Mirase je velikánská. 9 vteřin a 1 desetina, to se samozřejmě bude sjíždět velmi obtížně, no ale teďka tady má Lojzík určité problémy, byl dlouhý v zatáčce na levou ruku, ve které se brzdí v náklonu, to je docela nepříjemné místo, no a teďka tady Lojzík padá, takže to je další chybka pro Lojzíka, která už znamená pád tohoto jezdce s číslem 46, no a Lojzík se tedy propadává touto chybou až na místo 6. A opět se opakuje situace i z těch minulých závodů, že Lojzík umí zajet velmi dobrou kvalifikaci, ale poté to v závodě není to pravé ořechové a tento jezdec nedokáže najít takový optimální rytmus, bych řekl, dopouští se často chyb, no a bohužel tento závod se zatím pro Lojzíka určitě nevyvíjí asi tak, jak si po kvalifikaci představoval, to je jisté. Pojďme se podívat ale na Mark Toma, který tam měl také před malou chvílí problémy. Bylo to v zatáčce, ve které spadl i jeho bratr Lojzík. Mark Tom tam byl nepatrně delší a tím pádem se na něho trošičku přiblížil Jarda, ale stále tam je rozestup 1 vteřiny a 1 desetiny, takže Mark Tom zatím docela v pohodě na té 2. pozici, ale Jarda není o tolik vzdálen za tímto závodníkem s číslem 93, takže Mark Tom ještě určitě nemá nic jistého, zatímco Miras si ten náskok, který na čele má, opět o něco málo navýšil, už to činí 10 vteřin a 6 desetin, takže Miras opravdu zatím jede
bez jakýchkoliv komplikací na té první pozici a pokud to takto bude pro tohoto závodníka z Prahy vypadat i nadále, tak by si Miras možná mohl dojet pro své sedmé vítězství v této sezóně. Když se na Mirase ještě trošičku detailněji zaměříme, tak tento závodník v minulém závodě dojel na místě třetím, což je docela zajímavé, protože bylo to pro Mirase druhé nejhorší umístění v této sezóně, takže to je samozřejmě docela kuriozní, že Miras dojel třetí a je to pro něho druhý nejhorší výsledek v sezóně. No a tato statistika jenom ukazuje, jak dominantní Miras v této skupině je a vypadá to, že by mohl opět i v této sezóně získat ten vytoužený titul, ale samozřejmě ještě těch závodů je před námi dost, takže nepředbíhejme, navíc jsme teprve také i v tomto závodě docela na samém začátku, mezi tím padá Pavrmíla a také Mára s Panánkem, takže pojďme se tam podívat, protože to možná vypadá na to, že Pavrmíla spadl a přes něho přelétl Mára právě se zmiňovaným Fanánkem. Ani bych se tomu možná nedivil, protože už jsme to v tomto závodě viděli. No ale pozor, Mira spadá a zase se potvrzují moje slova, že nesmíme nic dopředu říkat a zase jsem to trošičku Mirasovi zakřikl. Stejně tak jako před pár koly Clearfightovi, kterého jsem také chválil, jak jede dobře a poté uběhly dvě, tři zatáčky a Clearfight svoji KTMku zahodil právě v tomto místě, ve kterém teďka Miras je. No a rázem ta ztráta, kterou teďka Mark Tom na Mirase má, činí 3 vteřiny a 6 desetin, takže závod se zase začíná trošičku zdramatizovávat. Pozor ale také na Jardu, který spadl, no a tohle je docela zajímavé, protože u Jardy nejsme zvyklí na to, aby tento závodník padal vlastní chybou, bohužel Jarda spadl v levotočivé zatáčce, která přivádí závodníky na tuto nejdelší rovinku na celém okruhu. Toto je opravdu velmi dlouhá rovinka a v kategorii Moto3 se tady využívá ten slipstream velmi dobře. No ale také Lojzík teďka zapracoval skvělým způsobem a tento závodník, který neměl úplně nejlepší start do tohoto závodu, je rázem na místě třetím, takže to je samozřejmě pro Lojzíka velmi dobré umístění a myslím si, že pódium by bral všemi deseti. Lojzík v této sezóně skončil na pódiu pouze jednou, bylo to právě třetí místo, takže pro Lojzíka by to bylo zopakování maxima z této sezóny, no ale bude to mít také ještě velmi těžké, protože Jarda po tom pádu je za ním o 8 desetin, takže situace velmi vyrovnaná mezi třetím a čtvrtým závodníkem. No ale mě také docela zajímá jízda Mark Toma, protože ten se na Mirase přiblížil zase o nějakou tu vteřinu. Po tom pádu, který Miras měl, to bylo 3 vteřiny a 6 desetin, nyní už to činí 2 vteřiny a 5 desetin, takže Mark Tom opravdu tahá velmi dobrým způsobem. Když se na to podíváme, tak Mark Tom má nejrychlejší kolo celého závodu, takže to tempo, které Mark Tom v tomto závodě předvádí, je zatím excelentní. No a pokud bude takto pokračovat, tak by ještě Mirase mohl v těch zbývajících 8 kolech docela slušně znervóznit. To se ale dozvíme opravdu ještě v průběhu tohoto závodu, jak se to mezi touto dvojicí bude vyvíjet. Nyní se pojďme také podívat na ty pozice další. Zde máme Clearfighta, který je na místě pátém, no ale pozor, padá Miras a to je samozřejmě pro něho velikánská komplikace. No a Mark Tom je v čele závodu, tak se na to podívejme. Před malou chvílí jsem říkal, že by to mohlo být mezi tímto tandemem docela ještě velmi zajímavé. No a opět uběhly dvě zatáčky, Miras na zemi a v tuto chvíli se směje Mark Tom, který má rázem na čele k dispozici náskok 2 vteřin a 8 desetin. No tak to je samozřejmě pro Mark Toma velice lákavá výzva. No a Mark Tom v této sezóně dokázal zvítězit v holandském Assenu, což samozřejmě pro Mark Toma byl vynikající úspěch. Poté ještě v této sezóně skončil jednou na místě třetím. Teďka měl Mark Tom v posledních závodech docela smůlu, protože v tom minulém závodě v anglickém Silverstoneu mu došel benzín. Měl tam s tím benzínem nějaký problém, ukazovalo mu to tam špatně, no a nakonec benzín došel dříve, než si Mark Tom myslel. Bohužel na to doplatil i jeho brácha Lojzík, který měl s benzínem menší problémy, ale to byla čistě Lojzíkova chyba, ten si to neuhlídal u Mark Toma. Tam byl nějaký technický problém a špatně mu to tam ukazovalo. No a doufejme, že se tentokrát oba dva závodníci z týmu Aspara Martinéze tomuto vyvarují a pojedou bez těchto problémů. Zatím jim to opravdu vychází vynikajícím způsobem, protože v kvalifikaci
slavili double. No a nyní Mark Tom na pozici první a Lojzík třetí. A co je pro Lojzíka velmi zajímavé, tak to je ta věc, že na Jardu najíždí docela solidní náskok. Když se na to podíváme, tak Jarda po pádu na Lojzíka ztrácel 8 desetin a v tuto chvíli to je 2 vteřiny a 5 desetin. Takže Lojzík najel docela slušnou porci desetin na svého nejbližšího soupeře a v tuto chvíli jede na té třetí pozici celkem v poklidu, nikým neohrožován. Pojďme na místo šesté, tady je Pavrmíla, který měl závod rozjetý velmi dobře, držel se na místě druhém, ale poté přišly chyby a Pavrmíla hodně klesl tím celým startovním polem dolů. Zde máme Fanánka, ten je na místě sedmém, jede vteřinu a 2 desetiny právě za zmiňovaným Pavrmílou. Tady je Šandík, který je na místě devátém, takže pro Šandíka docela zajímavý závod, protože se přeci jenom dokázal trošičku zdvihnout z těch zadních pozic. Na začátku to bylo pro Šandíka velmi nepříjemné, protože byl poslední s velikánskou ztrátou, no ale tato situace se bude pro Šandíka bohužel opakovat, protože nyní padá, Laco se tedy dostává na deváté místo a Šandík tuto chvíli drží opět netradiční pozici, tedy Černého Petra, a desáté v tuto chvíli poslední místo. Pojďme se ještě také podívat za Márou, který už měl dva longlapy, ale jeden si dokázal odbít, takže to je samozřejmě pro Máru alespoň trošičku pozitivní věc, že si to jedno dlouhé trestné kolo už dokázalo splnit a v tuto chvíli ho čeká pouze ještě jeden longlap, ale bude si muset dávat ve zbytku závodu velikánský pozor na to porušování těch traťových limitů. Pojďme se podívat zpátky na první pozici, na které je stále velmi dobře jedoucí Mark Tom. V tuto chvíli jeho náskok činí 2 vteřiny a 9 desetin, nyní to vystoupalo na 3 vteřiny a 2 desetiny, takže tento úsek se Mark Tomovi povedl projet velmi dobře, ale tady se mu to příliš nevydařilo v této velmi rychlé, táhlé, levotočivé zatáčce byl trošičku delší, než by potřeboval a vyfasoval tak třetí varování za porušování traťových limitů. Miras má 2, takže je na tom o trošičku lépe v tomto ohledu, ale zatím jedou závodníci celkem čistě, musím říci, i když samozřejmě ty varování tam jsou, ale jenom Mára měl zatím longlapy, jinak všechno probíhá bez problémů a longlapy zatím nevidíme. No ale velmi dobře jede Lojzík, který je za Mirasem vzdálen o 3 vteřiny a 9 desetin, takže opravdu ta jízda Lojzíka v tuto chvíli není vůbec špatná. Vypadá to, že Lojzík se začíná dostávat pomalu, ale jistě do tempa, které měl v té kvalifikaci, která byla opravdu pro Lojzíka znamenitá. No a v tuto chvíli Lojzík opravdu jede velmi dobře a jsem zvědavý, zda se ještě nepokusí dotáhnout Mirase, kterého vidí před sebou. Tady to máme krásně vidět, že Lojzík vidí Mirase na té dlouhé rovince, takže to samozřejmě je pro Lojzíka dobré, že svého soupeře vidí takto na dálku a může se k němu přibližovat. To vždycky většinou závodníkovi, který jede za tím druhým, pomůže, když takto vidí jezdce před sebou, je to takový magnet, bych tak řekl. No ale Jarda tempo Lojzíka bohužel pro něho nedrží, už tam je ztráta 3 vteřin a 4 desetin, takže tento závod se zatím pro vítěze z toho minulého závodu nevyvíjí úplně nejlépe. No ale pozor, Šandík dostává černou vlajku, takže ten si to tam musel někde výrazně zkrátit. No a jury ho tedy potrestala černou vlajkou a Šandík tento závod ve španělském Aragonu bohužel pro něho nedokončí. Tak to je samozřejmě pro Šandíka škoda, nejspíše jel osamocen na tom posledním místě a chtěl se trošičku dostat do boje alespoň o deváté místo, na kterém jede v tuto chvíli Laco, někde si to tam výrazně zkrátil. Je tady jedna určitá možnost, pojďme se podívat za Mark Tomem, který už se bude blížit právě do tohoto sektoru. Teďka se Mark Tom nachází v této pravotočivé zatáčce, nyní přijde pomalejší pravotočivá zatáčka, no a tady kdybyste to vzali rovně, tak je tam poté taková asfaltová výjezdová zóna, kde si to závodníci můžou zkrátit, no a mám trošičku podezření, zda to Šandík právě nestřihl tady přes tu část a to samozřejmě bylo velikánské zkrácení tratě a žiry mu dala černou vlajku a Šandík tedy v tomto závodě, jak už jsem říkal, nepokračuje, ale teďka výborně jede Miras, který se začíná na Mark Toma zase trošičku přitahovat. Nyní tam je ztráta 2 vteřin a pár tisícin k tomu, takže Miras ještě určitě neřekl poslední slovo a
100% ho nemůžeme odepisovat z boje o první místo, to by samozřejmě bylo předčasné, no ale také Lojzík se opravdu prezentuje vynikajícím způsobem a Lojzík ztrácí 2 vteřiny a 4 desetiny na Mirase, takže opravdu fantastická jízda Lojzíka, který dokázal opět poměrně velikánskou část ztráty na Mirase umazat a jsem docela zvědavý, jak Lojzík bude v této stíhací jízdě pokračovat v těch zbývajících 4 kolech. Ještě na to samozřejmě prostor má a pokud takto pojede, tak si myslím, že je docela reálné, aby se ještě Lojzík připletl do těch bojů klidně i o první místo, protože Mark Tom jako kdyby v tuto chvíli začínal trošičku tuhnout. Docela se na něho Miras začíná přitahovat, no a naopak na Mirase se přitahuje Lojzík, který to teďka ale neubrzdil a Lojzík padá, takže bohužel tato vynikající jízda Lojzíka končí. Docela taková zajímavá chyba, protože Lojzík jel skoro úplně rovně do té zatáčky, takže těžko říci, co tam Lojzík vymýšlel, ale jedno je jasné, odporoučil se k zemi, no a bohužel velmi dobrý závod pro Lojzíka je v tuto chvíli na chvíli přerušen a Lojzík se propadává na pozici bramborovou, kterou z této sezóny zná více než dobře. Lojzík skončil na 4. místě, tuším 3x nebo 4x, takže opravdu tento závodník na této pozici tráví poměrně dost času, no ale dneska to je pro Lojzíka velikánská škoda, protože minimálně na to 3. místo měl, ale stále ještě klidně 3. být může, protože Jarda je před ním vzdálen o 3 vteřiny a 3 desetiny, takže Lojzík, pokud teď pojede čistě bez chyb a rychle jako v těch minulých kolech, tak si myslím, že by se ještě na Jardu přiblížit mohl, ale je opravdu otázka, zda Lojzík udrží nervy na úzdě a pojede čistě. To je samozřejmě ten základ úspěchu, který Lojzík musí splnit, no ale bude to mít velmi těžké, protože už má 4 varování za porušování traťových limitů, takže pokud ještě teďka Lojzík někde poruší ten limit tratě, tak bude mít long lap, což samozřejmě bude asi definitivní ztráta nadějí na pódiové umístění. Pojďme se ale vrátit k té první dvojici, protože Miras opravdu stahuje velmi výrazně Mark Toma, nyní tam je rozdíl vteřiny a pár tisícin k tomu, takže Miras teďka zatroubil docela solidně k útoku a začíná se na Mark Toma přibližovat, dá se říci, každým úsekem. Bude to opravdu ještě docela velmi zajímavé mezi touto dvojicí. Navíc Mark Tom dělá další chybu, teďka byl hodně dlouhý a tohle Mirasovi pomůže více než dobře. Už to tady máme krásně vidět, pojďme se podívat na to všechno z té kamery, ze které to právě teďka jezdci vidí. Mezitím spadl Lojzík, takže ten definitivně ztrácí veškeré naděje na to, aby se v tomto závodě radoval z pódiového umístění. Pokud ještě někdo nebude dělat nějaké velké chyby, tak by Lojzík nejspíše neměl to pódium už atakovat. Je to pro něho velikánská škoda, ale bohužel stalo se, opět přišly chyby. No ale tady už je Miras opravdu velmi blízko za Mark Tomem. Teďka zase o něco lépe projel tuto levotočivou zatáčku a vypadá to, že už by možná mohl každou chvíli útočit. Teďka to Miras zaklapl o něco dříve na brzdách, to jsme tady z toho záběru měli možnost krásně vidět, že se nepustil do zbrklého předjížděcího manévru. Miras si je určitě také vědom, že kol už příliš nezbývá. Nacházíme se na konci 11. kola, takže Miras teďka musí jet samozřejmě trošičku i hlavou, protože kdyby to tam teďka někde bez hlavy Mark Tomovi poslal do zatáčky, ve které to je docela složité na předjetí, tak by to mohlo dopadnout klidně i nějakým pádem, což by samozřejmě pro Mirase byla velikánská škoda a znamenalo by to asi konec veškerých nadějích na první pozici. Jarda, který je za touto dvojicí 3., ztrácí 6 vteřin a nějakých 7 desetin, takže ten je poměrně vzadu. Ale pokud by samozřejmě někdo z této dvojice spadl, tak ono to nějakou tu vteřinu trvá, než zvednete motocykl a Jarda by ještě nemusel být úplně také venku ze hry. Ale bude to mít docela složité, spíše bude muset opravdu vyčkávat na chybu někoho z této dvojice, ale jak se lidově říká, první dva se perou a třetí se směje, takže klidně to můžeme v dnešním závodě vidět, ale nepředbíhejme, Mark Tom zatím stále v poměrně pohodovém tempu na pozici první. Nyní zase dokázal trošičku ten útok Mirase odrazit, vypracoval si náskok 5 až 6 desetin, takže v tuto chvíli to je pro Mark Toma zase malinko klidnější než v tom minulém kole, kde byl Miras opravdu už na kontakt.
No a Mark Tom si je také vědom toho, že musí zabrat, přeci jenom mi přišlo, že v těch minulých kolech jako kdyby trošičku vytuhl, ale teďka zase zabral velmi dobře a začíná zrychlovat. Miraz teďka netrefil úplně ideálně tu šikanu, alespoň tak se mi to zdálo, pojďme se na něho podívat. Ano, je tomu tak, ztráta 8/10, takže Miraz tam něco málo ztratil, ale stále to je docela nepatrný rozdíl. Teďka si to zase Miraz vzal zpátky v této rychlé levotočivé zatáčce a je tam rázem rozdíl opět 6/10. No ale pozor, Miraz padá a vypadá to tedy, že ztrácí veškeré naděje v boji o první místo. Navíc Jarda se k němu zase přibližuje. No tak podívejme se na to, opravdu ty predikce, které v tomto závodě říkám, se zatím docela vyplácejí, protože už několikrát jsem třeba nějakého závodníka chválil a poté přišla chyba, takže bohužel nepřináší to příliš štěstí závodníkům. No a jedním z těchto jezdců je právě Miraz, o kterém jsem už dneska dvakrát mluvil v tom smyslu, že by si možná i mohl dojet pro vítězství a tak dále. No a podívejme se na to, Miraz, myslím si, po třetí spadl v tomto závodě a šance na první místo se teďka zase hodně vzdálila. Ještě si také dejme pozor na to, že Mark Tom má 4 varování za porušování traťových limitů, takže také bude muset být ještě extrémně opatrný v těch zbývajících kolech, protože samozřejmě to by bylo pro něho velmi nepříjemné, pokud by někde porušil ten traťový limit trati a musel by takto na konci závodu absolvovat long lap. To by samozřejmě pro Mark Toma bylo velmi smolné, no ale klidně se to ještě stát může. Lojzík ten long lap dokonce dostal, takže si ho bude muset ještě splnit, ale myslím si, že by se i tak měl udržet na tom čtvrtém místě. No ale pozor, ono tomu zase možná tak nebude, protože Lojzík spadl poté, co jsem to dořekl. No a samozřejmě se touto chybou na něho přiblížil o něco málo Clear Fight. Toho máme zde, nyní je předjetý Power Milou, takže pěkný souboj mezi oběma KTMkami. No a v tuto chvíli je úspěšnější KTMka z týmu Tech 3, protože se dostala opět před KTMku z týmu Akiho a já. No ale pozor, Mark to má long lap, takže další věc, kterou jsem před malou chvílí zmínil, se stala skutečností a to nám opět závod docela silně dramatizuje, protože Miraz je za ním vzdáleno 7 vteřin a 7 desetin, no ale pokud by Mark tam ten long lap následně třeba netrefil, tak by samozřejmě ztratil poměrně dost času a navíc by poté cíli dostal ještě 3 vteřinovou penalizaci a po závodě by byl ještě Dornou potrestaný za to, že si long lap neodbil. Takže to je samozřejmě pro Mark Toma docela nepříjemná komplikace na konci tohoto závodu a jsem docela zvědavý, jak se s tím nakonec popere. Miraz drží druhou pozici před Jardou, ale docela těsně, protože Jarda jede velmi dobře, je za Mirazem vzdálen o 8 desetin, také má 4 varování za porušování traťových limitů, takže rovněž i Jarda bude muset být velmi opatrný, aby tam poté ještě někde v tom posledním kole neudělal chybu a také nedostal long lap, třeba podobně jako Mark Tom. Pojďme se podívat ještě na ty závodníky, kteří se nacházejí více vzadu. Zde máme Fanánka, ten je na pozici 7. 8. je Laco a na 9. pozici je Mára, který je v tuto chvíli tedy poslední, poté co Šandík opustil závod kvůli tomu, že si někde výrazně zkrátil trať a dostal tedy černou vlajku. No ale pojďme se podívat na Mark Toma, který nejspíše každou chvíli zamíří na ten long lap. Jsem na to docela zvědavý, zda na něho pojede. A je tomu tak, Mark Tom míří na long lap, takže teď bude samozřejmě velmi zajímavé, zda si ho dokáže splnit. Vypadá to pro Mark Toma zatím velmi dobře, ten long lap tady je hodně dlouhý a pozor na to, Mark Tom si ho splnit nedokázal, no tak to je velikánská škoda. Vypadalo to pro Mark Toma velmi dobře, přišlo mi, že to objel opravdu vynikajícím způsobem, i když v jednom místě si tam trošičku škrtl o to zelené pole. Teďka hlavně pozor na Máru, ať se mu tady někde nepřimotá, to by bylo samozřejmě velmi smolné. Naštěstí Mára tedy uhl, ale spadnul, takže to je také docela komplikace, hlavně pro Mirase s Jardou, kteří se tam teďka Márovi museli vyhýbat a Miraz padá. No tak to je samozřejmě pro Mirase velikánská škoda a vypadá to, že ztratí i tu druhou pozici, tak to samozřejmě asi Miraz nečekal a myslím si, že ani mnoho dalších, protože i já jsem si myslel, že Miraz dneska suverénně pojede pro první místo, no ale nakonec se stala
věc, kterou opravdu asi nikdo neočekával. Miraz několikrát spadl a propadl se tedy až na místo třetí. No a tady už máme Mark Toma, který si dojíždí v tomto závodě pro vítězství a bere tedy 25 bodů po druhé v této sezóně. Po holandském Assenu vyhrává i ve španělském Aragonu. Zde máme Jardu, který nakonec, myslím si, vytěžil z minima maximum, protože ten závod se dneska pro Jardu nevyvíjel úplně nejlépe. No ale Jarda nakonec bere druhé místo a myslím si, že bude více než spokojen s tímto výsledkem. Tady máme Mirase, který dojíždí na pozici třetí, takže vyrovnává výsledek z minulého závodu, který se jel v Silverstoneu. No a myslím si, že Miras nebude úplně spokojený s tímto výsledkem, přeci jenom to vypadalo o něco lépe pro tohoto závodníka z týmu Leopard. Čtvrtý je poté Loisík, který to měl také rozjeto o něco lépe. Pohyboval se i na pódiovém umístění a to tempo zhruba v polovině závodu měl opravdu velmi dobré, možná troufám si říci i nejlepší z celého startovního pole. No ale poté přišly chyby a Loisík tedy bere bramborové umístění. Pátý Clearfight, který také dojel na stejném umístění jako minule v Anglii. Šestý poté Pavrmíla, ten určitě nebude úplně spokojený s tímto výsledkem, přeci jenom čekal asi o něco lepší výsledek. Sedmý Fanánek, osmý poté Laco, devátý Mára a ten je vlastně na místě posledním, protože Šandík, který v závodě byl, nám nakonec šachovnicový prapor neviděl kvůli tomu, že dostal černou vlajku, jak už jsem zmiňoval. Takže takovýmto způsobem dopadl závod španělském Aragonu. Pokud se vám toto video líbilo, tak budu rád, když mě podpoříte lajkem, popřípadě odběrem a u dalšího závodu, který se pojede v sanmarínském Misánu, zatím čau.